Smutný konec stavovského povstání. Podle platných zákonů měl rebely potrestat zemský soud, ale Ferdinand to všechno viděl úplně jinak. Hromadná poprava 27 jeho vůdců. Za zvuku bubeňků jsou vyvoláváni svobodní pánové, po nich rytíři a nakonec měšťané. V české dokumentární minisérii Staroměstská poprava 1621. V sobotu a v neděli ve 21 hodin na CS History.